Ahoj, vítejte nového vlogu. Dneska máme sobotu, my jsme se nasnídali, nachystali a vyrážíme akorát do Strumovky teď na procházku. Se ráno teda vrátili z procházky, počasí hruza. Zmokli jsme totálně všichni, ale aspoň jsme se pořádně prošli, takže to bylo příjemné. Pak jsme si zašli na super pizzu do nějaké italské restaurace a dělali tam tu neapolskou pizzu, takovou tu s těma velkýma okrajema, takže to bylo úplně bezvadný. Pak jsme šli ještě jenom do Zverimexu, to už vykoupit větší obojek a k šíry do auta, aby jsme ho měli jako pořádně upevněnýho. A teď jsme doma, ležíme, on zahraje fifu a já jsem akorát dala prát prádlo, předělala. Přesadila jsem akorát jednu kytku, která už nám tady tak jako poloumírala, tak jsem jí tam dala víc líny a přesadila jsem jí do většího květináče. To asi ohřeju jídlo a dneska máme teda zbytky. Včera večer jsem dělala lasagne po první životě a myslím si, že se mi povedly, protože chutnal i Hanzovi, tak z toho mám radost. Takže vám jenom ukážu, sice to nevypadá úplně už krásně vzhledem tomu, že už jsme část toho snědli, ale bylo to fakt výborný a bylo to docela jednoduché. Já jsem se vždycky bála, že jsou hrozně jako pracný, ale nebylo to tak šílený, no. Akorát to trošku chvilku trvá, no, protože vlastně musíte všechny ty věci udělat dopředu a pak to vlastně smícháte jak kdyby dohromady, no. A pak to ještě dáte do trouby na nějakých, já jsem to měla 20 minut přikrytý a pak 15 minut už jsem to měla nepřikrytý. No a to bude asi pro dnešní den všechno, no. Ještě bych se potřeba podívat na nějaké fotky do práce, dodělat a to je vše. No a to je ta naše večeře, no. Jak říkám, vypadá to úplně nejlíp, protože tady tu už tu část jsme snědli včera, ale bude fakt výborný a už se na ně dneska hrozně moc těším. Máme dneska takový italský den, nebo už jsme začali včera večeří a dneska v tom pokračujeme. Ale je to fakt úžasný a rychlý a chutný. A jdu ještě před večeří uklidit čistý nádobí z myčky, ať to máme hotový, pak to musím dělat a hlavně jsem si chtěla ještě dneska nalakovat nechty a konečně po dlouhé době, protože máme takový jenom, no máme hrozný, takže jsem se chtěla nalakovat nějakým podzemním lakem na nechty. A jsem si jistá, že kdybych se nalakovala a pak šla uklízet to nádobí, tak by to úplně nedopadlo dobře. Klasicky. Myslím, že to máme všechny, že vždycky, když si nalakujeme nechty, tak pak máme hroznou potřebu dělat 1000 věcí, no. Takže napřed nádobí, pak budu lakovat nechty. Mám tam 3 favority, tak jsem zvědavá, který nakonec z nich vyhraje, protože ty jo. Nechtěl jsem si možná lakovala naposledy. To je tak možná měsíc. Mám vždycky období, kdy si hrozně ráda lakuju nechty a pak mám období, kdy si je nelakuju třeba měsíc, 2 měsíce. Vůbec mi to teda nechybí, ale je to taky jako hezčí, člověk je takový upravenější, takže nechty jsou nalakovaný, ale ukážu vám to až ráno, protože už je špatné světlo. Je něco okolo 9:30 a vzhledem k tomu, že je dneska sobota,
Tak se chystám jít dneska dřív spát, protože zítra stávám před 7. Protože jdu do práce, tam něco dodělávat nebo předělávat a chci si pořádně vyspat. No a já si půjdu asi po dlouhé době napustit vanu a mám tady poslední, podle mě, část. Čekejte. Mám tady poslední část tady z té úžasné bomby Shot for the Stars a je tady ta modrá. Nádherně voní. Bych vám možná ráda řekla, co v ní je, ale vzhledem tomu, že to už vypadá takhle, tak vám to asi moc neřeknu. Ale podle mě, tyjo, to už mám hodně dlouho, já jsem si podle mě kupovala takhle krásná. A oni teda voní úplně skutečně ty bomby od Laše. To úplně miluju. No, takže se jdu napustit vanu. Odličím se a musím dělat sobotní relax. A konečně snad po dlouhé době natáčím celý den, nebo ne celý den, jako pak, když jsme byli, jako jsem nenatáčela, protože jsem byla ráda, že jsem měla v ruce deštník a byla jsem tím zakrytá, protože bylo fakt jako hnusně a v jednu chvíli pršelo fakt jako úplně katastrofálně. Teď to bude taky dobrý tady to světlo nade mnou, ale bohužel no. Tak jdem na to. Krásné nedělní ráno, dneska máme něco okolo 7:30 a já se chystám do práce. Šeptám z toho důvodu, že kluci ještě spí v posteli, takže je nechci úplně zbudit, protože by Bohan za úplně stále byl nadšený, že kvůli mě to stává. Ale momentálně to slušně zařizává, takže nechciš ty tady ještě všude psy, takže nevím. No ale hlavně jsem vám teda ukázat, že hlavně jsem chtěla ukázat ten lak na ty nechty, počkejte. Ono je to taková hodně tmavá, červená, taková mahagonová. Ale podle mě ten lak je od Gabriely Salvator a hrozně dobře drží. Takže si myslím, že teď mi to i pomůže pro ty nechty, protože je mám fakt šílený. Hrozně se mi teď poslední dobou lámaly, proto jsem si ani nelakovala, tak a řekla jsem si, že už to chci nějak zlomit, tak jsem si říkala, že možná jestli nalakou, tak mi to jako vydrží a porostou, nebudu se tak lámat. No a já si dopiju kafe, vezmu si do práce asi jabko a banán a s ním si to tam, protože to má už na to není čas. To je moje snídaně dneska. To vám ještě musím počkat, až mi to zaschne a pak to obrátit na druhou stranu. Uši, Tejo, jdeme? Tejo. Tak, já už jsem teda doma, už je 7:30 a přišla jsem domů, jenom jsem se převlíkla a šli jsme ještě do kavárny rychle si sednout a projít se s Tadeušem. Byli jsme tady u nás a chodíme do kavárny Just Coffee a musím říct, že to mají nejlepší kafe, co jsem pila.
No a přišli jsme domů, já jsem si konečně dodělala ten věnec úplně celý, takže doufám, že ho zítra pověsím, pak vám ho ukážu a teď dělám takovou jenom rychlou večeru. Máme brambory asi 200 kilo, nebo kolik jsme kupovali u dědy, protože tam to měl pán nad kilo za nějakých 7 korun, takže to máme snad na celý rok. Jsou teda výborný, jako ne, to se vůbec nedá srovnávat s kupovanýma a udělám k tomu jenom takový dip se zakysaný smetany s česnekem a červenou paprikou. Takže už se na to těším, je to taková rychlovka, máte to za půl hodinky hotový, jenom až se udělají ty brambory, takže jo. Honza chtěl ještě pudink, takže dělám pudink. To je uši. Dobrou. Dobrou. Kdo ty jsi, prdelka? Tak, dneska máme úterý, já jsem podle mě s váma vůbec včera nemluvila, protože jsem přišla z práce a ještě jsem přišla pozdě z práce, protože tam bylo hodně v pondělí. Přišli jsme na procházku, přišli jsme domů, udělala jsem večeři a sedla jsem si konečně, takže tam se úplně nic moc nedělo, ale dneska jsem přišla trošku dřív a jdeme se teď akorát projít ještě do naší kavárny s Tejušem a na procházku, protože se od zítřka nebo od čtvrtka se všechno zase zavírá, nebo zavírá všechno, zase se zavírá kavárny, restaurace a tak. Takže to je dneska asi naposledy, co si sedneme takhle hezky do kavárny na výborný kafe. A venku je teda hnusně, snad nezačne pršet. A jestli bych dneska chtěla natočit jeden tutoriál, aby mohl zítra vyjít, tak jsem na sebe zvědavá, ale mám to, ten ring light, tak doufám, že to bude v pohodě. Zkoušela jsem to už a svítí to fakt pěkně. Nevím, jestli mám převíc toho roláku, já jsem taková už z něho celý den. Přijde mi, že mi tak jako stahuje krk. Tak možná si převlečil akorát ten rolák a mám klasicky na sobě džíny a teda už jsem si dneska potom vzala silonky, protože v práci už byla docela zima na ně. Na ně, v práci už byla docela zima, tak jsem si vzala radši i silonky. A my vyrazíme, no. Tak krásně dobré ráno, dneska máme středu. A já jsem si plánovala, jak si přistanu a umyju si vlasy. A tak. A to se nestalo. Protože venku je fakt hnusně. Tak jako vošklivo, úplně tam je zataženo, prší. Počkejte, já to zkusím obrátit. Vidíte to? Šedo. A hnusně prší. Takže když mi zazvonil budík, tak jsem ho zatípla. Posunula jsem si ho na tu dobu, co znamená stávám. A stala jsem pozdějce. Nebo stala jsem tak, jak normálně stávám, takže dneska už je to dlouho, co jsem si umývala vlasy, takže dneska mám už drdolek, nízký oblíbený.
myslím, že dneska nebo zítra na něj vyjde tutoriál, tak vám sem dám ještě tak pak odkaz nahoru. A jako nikam se mi nechce, je tam fakt hnusně, no, a fouká. Omlouvám se, že mluvím, ale jste první lidi, se kterými dneska ráno mluvím, a kluci ještě spí, takže opět nechci zbudit. Ten Teo je totiž tuhej vždycky, když venku hnusně, tak se mu prostě nechce stávat, takže si myslím, že Honza dneska bude muset i nutit stát, aby šli spolu na procházku, když bude Honza na trénink. A Honzovi to teda taky nepřeju, ten trénink. Jako zlatý mi lidi, co jsme vevnitř v budovách, ale to v tomhle trénovat venku. No nic, doufám, že dneska odpoledne bylo trošku produktivnější, protože včera jsme vlastně přišli domů z toho kafe. Já jsem šla natočit ten tutoriál na ten drdol, uvařila jsem večeři a kamarádka si o víkendu pořídila novýho pejska, štěňátko. Tak jsem se na něj šla podívat. Ten byl prostě miloučkej, to byl takový malinký štěňátko. Ten byl snad, no byl asi větší než to, už jsme se ho pořizovali, ale i tak, to je takový malinký. To je hrozný, ty malý štěňátka, to je fakt boží. Jak ještě tam jí chodit, to jsou takový nevelí a... Takže to bylo tak, no a najednou bylo 9, přišla jsem domů. Začala jsem stříhat trošku ten na tutoriál. A ještě jsem poprvé jsem dělala hlasový záznam. Takže jsem ještě podělala ten hlasový záznam a dneska to potřebuji dostříhat, abych to ideálně dneska hodila. Ale nechci na to spěchat, jako vidím, prostě buď mi to vyjde nebo nevyjde, buď to vyjde dneska, nebo to vyjde zítra prostě. Takže tak. No a já bych se měla jít pobalit a jít do práce. No nic. Ahoj, dneska máme čtvrtek a já jsem tady tenhle týden tady moc, nebo takhle, nic moc natáčela, protože je to nějaký hektický a vždycky jsme buď někam šli, nebo jsme někam jeli. Dneska taky přijedu domů, vezvednu kluky a jdeme hned na veterinu s Teušem. Ale jde vedle mě nakládat věci do auta, tak nevím, jestli budu moc mluvit. Ale dneska konečně doufám, že dám dohromady ten svůj, to proč jak se to jmenuje, věšák na kabáty. Asi jo, však na kabáty a budu v klidu, protože venku bylo hnusně, bo je celý týden docela hnusně a člověk mně přijde, že je takovej nepozitivní vůči všemu, i vůči všemu, co se děje momentálně teď zase v České republice a tak se všima těma zase novýma omezeníma a nevíme, jak to bude, nevíme, co bude za 3 dny, pomalu nevíme, co bude za 2 dny. Doufám, že na sebe všichni dáváte pozor a musíme být obezřetní vůči tomu, co se děje, ale nesmí nás to zase moc pohltit, protože si myslím, že pak i to negativní, co je v nás, nám nedělá úplně dobře pro mentální ani fyzický stav, takže buďme obezřetní, víme, co se děje, víme, jak bychom se měli všichni chovat a jen to musíme momentálně teď dodržovat, i když to bohužel není úplně příjemný pro nikoho. Obyčejnější, bohužel počasí nám nepřálo a momentálně ani celkově situace nám moc nepřála nic dělat. Takže bych se s váma chtěla rozloučit. Doufám, že se vám video líbilo. Budu ráda, když mi začnete odebírat na mých sociálních sítích, na Instagramu nebo na blogu a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj.